na téma život smrti nekončí. Today's lecture is on the subject that life doesn't end with death. Někdo tady? Prosím, pojďte dál. Prosím dál. Prosím, posaďte se. Takže dnešní přednáška je na téma Život smrti nekončí. Today's lecture is on the subject The life doesn't end with a death. A pořádají křesťanská církev v Praze, což je vlastně skupina křesťanů, kteří se snaží uctívat Boha podle Bible, podle Nového zákona. Scházíme se každou neděli o 10 hodin v Haštalské ulici 21, kde máme biblické studium, o 11 hodin máme bohoslužbu. Všichni jsou zváni, všichni jsou vítáni. V první části bude tedy přednáška, kterou bude přednášet pan Bill Bynum, náš bratr v Kristu, a v druhé části bude možnost pro dotazy. So with that, I'll give you the word. I'm glad that we can talk about this topic. It's a very important one. Jsem rád, že můžeme mluvit o tomto tématu, je to velice důležité téma. When we think about the nature of man and the idea of a soul and eternity, když přemýšlíme o podstatě člověka, o myšlence duše, o věčnosti, it's not just a Christian question or a religious question. Není to pouze křesťanská otázka, není to otázka náboženská pouze. It's a question for humanity as a whole. Ale je to otázka pro celé lidstvo. Everyone has something in their life that causes them to stop and think about this a little bit. Každý má něco ve svém životě, co přiměje k tomu, aby se zastavil a popřemýšlel o tom. The reality is it's a difficult question. Realitou je, že je to obtížná otázka. It's complex and it's controversial. Je komplexní, jako složitá, je kontroverzní, vzbuzuje různé kontroverze. There is some helpful information from the Bible about this. V Bibli jsou nějaké užitečné informace, které k tomuto tématu. But the Bible's not an anthropology textbook. Ale Bible není antropologická učebnice. There's not a book in the Bible called First Anthropology. Není tam vlastně žádná kniha, která by se nazývala první kniha antropologická. There's no chapter in the Bible that's just devoted to these questions specifically that we've got. Není žádná kapitola v Bibli, která by se vysloveně zabývala pouze touto otázkou. So finally, to some extent, what we think about has to be, we have to recognize there's a philosophical aspect to it. Takže potřeba uznat, že tato otázka má nějaký filozofický aspekt. I don't mean philosophical in the academic sense necessarily. Nemyslím filozofický jako v akademickém smyslu. I'm talking about us using our logic and our brains to try to figure stuff out. Ale mluvím o tom, že člověk musí použít svoji logiku a mozek, aby se snažil přijít na odpověď na tuto otázku. But while a lot of these questions are complicated, the big one is not. A zatímco hodně takových otázek je komplikovaných, tak ta největší není. The basic answer that addresses our most important human need is very accessible. The basic answer. Yeah. Takže ta základní odpověď, která řeší naši nejzákladnější potřebu, je nám dostupná. Does death end it all? Is there something after this? Jestli smrt je koncem, nebo jestli něco po smrti? The answer to that is no. Odpověď na to, že je taková, že vlastně život smrti nekončí. The other stuff that we'll talk about is more like the mechanics or the logistics or the details of it. Mm-hmm. A budeme v té přednášce mluvit o nějaké mechanice nebo o nějaké logistice, o nějakých detailech k této otázce, k této odpovědi. There's a famous Anglican theologian named N.T. Wright. Je nějaký známý anglikánský teolog N.T. Wright. N.T. Wright. Jmenuje se N.T. Wright. And he told the story about taking a taxi in London. A on vyprávěl příběh o tom, že jel taxíkem v Londýně. And the taxi driver saw that he was an Anglican priest, and so he started talking to him
A řidič taxíku viděl, že ten jeho klient je anglikánský kněz, tak začal s ním mluvit. Some of these controversial questions. A na nějakých pokládal nějaké ty kontroverzní otázky. And the taxi driver said, well, because of the resurrection, none of the details really matter, do they? A řidič taxíku řekl, že kvůli vzkříšení nezáleží na těch dalších detailech. We can talk about some of these other things, but at the end of the day, if we are confident we will be raised from the dead, the details of that are not so important. Že můžeme mluvit o nějakých detailech, ale ty nejsou tak důležité, že ta nejdůležitější věc spočívá v tom, že budeme vzkříšení z mrtvých. That doesn't mean we won't talk about it a little bit. Ale my budeme tady mluvit i o těch detailech. When we think about the nature of the meaning of life and death, když přemýšlíme o podstatě smyslu života a smrti, these are some presuppositions that I'm bringing to the discussion. Tak tady jsou nějaké předpoklady, které přináším do této diskuse. I'm presupposing that we're looking at the biblical answer to this. Já budu předpokládat, že budeme hledat biblickou odpověď na tuto otázku, jestli život smrtí končí nebo ne. Our purpose isn't to try to go back and prove the Bible's true. We're saying we want the Bible's answer to it. Účelem této přednášky není se zabývat věrohodností Bible, ale vycházíme z Bible a její odpovědi na tuto otázku. And it's also recognizing that some of these questions are just, we're not going to have definite answers to. A rovněž musíme uznat, že na některé z otázek nebudeme schopni dát jednoznačnou odpověď. And there are multiple possibilities that all fall within the biblical possibility. A je řada možných odpovědí na některé z těch otázek a všechny ty možné odpovědi spadají do oblasti biblických odpovědí. 106 kilos. 106 kilo. That's what my scales said. Tak to je to, co ukazuje moje váha. Is there more to me than that? Je něco víc? Je něco víc než pouze ta masa? In some way, I hope not. Nějakým způsobem doufám, že ne. That's enough. Že to stačí těch 106 kilo. But is there something about me that can't be discovered by the scales? Ale otázkou je, jestli je něco, co se týká mě, a co lze objevit pomocí této váhy. Historically, every culture believes that there is. Historicky každá kultura věří v to, že člověk je víc než jenom tělo. That there's more to me than just my physical body. Že prostě jsem něco víc než pouhé moje fyzické tělo. And even our conversations, whether I'm speaking to you or whether I'm speaking inside my head, show that I believe that. A i naše konverzace, ať mluvím s vámi nebo ať mluvím sám sebou, tak to ukazuje na to, že člověk je víc než jen tělo. So this is my hand. Že si dokážu uvědomit, že tohle je moje ruka. This is my head. To je moje hlava. I would even say this is my body. A nebo že to je moje tělo. But in all of that, the fact that I'm using my body is suggesting I think there's more to me than just my body. A už jenom tím, že používám takové výraz jako moje tělo, tak už jenom to ukazuje na to, že tím vlastně naznačuji, že je něco víc než jenom to tělo. And the fact that we even think about things like this suggests that there's more to us. Že je něco víc než tělo. A vlastně ta skutečnost, že o takovýchto věcech myslíme a mluvíme, tak to vlastně rovněž ukazuje na to, že člověk je něco víc než pouhé tělo. Where I lived in Florida, we have lizards everywhere. Tam, kde bydlím na Floridě, tak tam máme ještěry a ty jsou všude. Sometimes all the lizards are coming together in one place. Někdy se ty ještěři shromáždí na jednom místě. I'm not sure what they're doing. Nejsem si úplně jistý, co tam dělají. But I know what they're not doing. Ale jsem si jistý, že co nedělají. They're not having a discussion where they're asking the question, what is the basic nature of a lizard? Jsem si, že si tam nepokládají otázku, jaká je podstata ještěra.
There's something about us that allows us to have that conversation and think these thoughts. Je něco, co se týká pouze člověka a co mu umožňuje, aby mohl mít takovéto myšlenky a takovouto konverzaci. Now these normal basic questions that we're talking about have been explored by some really smart people. Tyto normální základní otázky, o kterých mluvíme, tak už se jimi zabývají nějaký chytří lidé v historii. These are photos of them. Tady jsou jejich fotografie. Not really. Ne, nejsou to fotky samozřejmě. With my college students sometimes I will tell them I have a photo of something like that just to see if anybody believes it. Aha, ale byl jako učitel na univerzitě, tak někdy z legrace říká, že má fotky takovýchto lidí, aby viděl, jestli mu to ti studenti věří. We're not going to try to go too deeply into the thoughts of any of these. Nebudeme se moc hluboce zabývat myšlenkami těchto filozofů. I am going to talk a little bit about what they seem to have in common and suggest to us. Budu mluvit trochu o tom, co tito filozofové měli společného a co vlastně, co oni navrhovali jako odpověď. And this is why I'm doing that. A tady je důvod, proč to dělám. It's not because I love Western philosophy. Není to kvůli tomu, že bych miloval západní filozofii. But these guys have had a profound impact on how we think in the West. Ale tito lidé měli velice důležitý dopad na to, jakým způsobem přemýšlíme na západě. Sometimes there's so many degrees of separation that we don't even know how they've influenced us. Někdy jsme už tak vzdáleni těch jejich filozofickým myšlenkám, že už si ani neuvědomujeme, že to má původ u nich. I don't care what Aristotle thought. Říkám si, že mě nezáleží na tom, co si myslel Aristoteles. I believe this because my father told me this. Ale já tomu věřím kvůli tomu, že mi to řekl můj otec. Well, let's go ask your dad why he believes it. Tak se jděte zeptat svého otce, proč on tomu věřil. He believes it because one of his teachers told him that. On tomu věřil kvůli tomu, že nějaký jeho učitel mu to řekl. Why does his teacher believe A that? proč tomu věřil jeho učitel? His teacher believes that because his teacher read Aristotle. A tak jeho učitel tomu věří kvůli tomu, že četl Aristotela. The influence is there and we need to know it's there. Ten jejich vliv tady existuje a we need to know it. We need to know that we've been influenced. A ten jejich vliv tady existuje a my potřebujeme vědět, že jsme ovlivněni těmito filozofy. And this guy Tento člověk has had a profound impact on Christian religious belief. měl obrovský význam nebo dopad na křesťanské a náboženské myšlenky. Some people would suggest that Plato has influenced us so much that we ought to call him the 13th apostle. Aha. Někteří lidé jsou přesvědčeni o tom, že Plato tak ovlivnil křesťanské myšlení, že bychom ho měli nazývat 13. apoštolem. So we really need to know something about the thought. Takže je potřeba, abychom něco věděli o jejich myšlenkách. Speaking of Plato, Takže když mluvím o Platonovi, he believed very much in the soul. tak on velice věřil v duši. There's the soul and the body, Je duše a tělo, but the relationship between them is not a very good one. ale podle něj, podle Platona, jejich vztah nebyl moc dobrý. The soul comes to be wearing a body, Že duše v podstatě opotřebovává to tělo, but not like a nice shirt that it's proud of. Nebo ne, že duše nese, nebo je oblečena do toho těla, ale není to jako nějaká hezká košile, But like a straight jacket? ale je to jako nějaká jako kazajka, jako těsná kazajka. The kind of thing the soul wants to be free from the body. Je to něco, z čeho ta duše chce být vysvobozena. And life would be good if it could be free from the body. A že život by byl dobrý, kdyby duše mohla být osvobozena z těla. It's like the prisoner that has the chain around his leg and the big ball that he has to carry. Je to jako vězeň, který má řetěz na noze a na tom řetězi železnou kouli, kterou musí nosit, když někam chce jít. But in his thought on this, and these other guys too, to some degree, Tak v jeho myšlenkách na toto téma, a také v myšlenkách těch dalších filozofů do určité míry, there are things out there that are not material.
Oni říkají, že jsou věci ve světě, které nejsou materiální. There are thoughts out there that you can't put on the scales. Jsou myšlenky ve světě, které nelze dát na váhu. If there are thoughts out there that exist that are not material, there must be some part of me that's not material that can think about this. Jestliže jsou nemateriální myšlenky, tak musí být v takovém případě nějaká část mě, jako člověka nemateriální, která s těmi myšlenkami může pracovat. Now they would be saying this a little bit differently. Oni to sice říkali trochu odlišně, And if they were here today, they would probably throw a rock at me for finding the common ground a among the jestliže by three. tady dneska byli, tak by asi po mě házeli kameny za to, že jsem řekl, že v podstatě říkali to podobnou věc. But there really are some similarities that are relevant. Ale jsou tam mezi nimi nějaké podobnosti, které jsou pro nás významné. So the realization is there that our soul interacts with what we can take in with our senses. Myšlenka je v tom, že naše duše interaguje s tím, co dokážeme vnímat našimi smysly. Let me illustrate this. Dám k tomu příklad. I might go out tonight and look up at the sky and think, maybe it's going to rain. A třeba mohu dneska večer jít ven a podívat se na oblohu a říct, že možná bude pršet. That's nice, but it doesn't prove something that special about me. Aha, tak to je sice hezké, ale to ještě nedokazuje nic speciálně, nic zvláštního o mně. But as I'm looking up at the sky, I might start reflecting on the immensity of the universe and what all this means and why I care. A nebo když se dívám na tu oblohu, tak mohu začít přemýšlet o tom, jak je vesmír obrovský a jaký to má pro mě význam a proč mě to zajímá, proč se tím zabývám. Because those great thoughts exist, there must be some part of me that's thinking these thoughts. Protože tyto velké myšlenky existují, tak musí být nějaká část mě, která přemýšlí tyto myšlenky. And that part of me is more than the part of me that just wanted more knedlíky at lunch today. A že ta duchovní část mě je důležitější než ta tělesná, která chce několik knedlíků navíc na oběd. So, we're basically done with our philosophers. Takže teď tohle stačí k těmto filozofům. Here's what I want to do with the rest of the time. A teď pokud jde o zbytek naší doby, I want to reflect on just how we see this a little bit more. Chtěl bych zapřemýšlet, jakým způsobem trochu více, jak my vidíme tyto věci. I want to look at some Bible verses that talk about these questions. Chtěl bych se podívat na nějaké biblické verše, které mluví o těchto otázkách. And then I want to finish by answering the big question, is there more after this life? A chtěl bych ukončit tím, že bych zodpověděl na tu otázku, jestli je něco víc, kromě tohoto života tady. With an answer that I believe is true and also filled with hope. Chtěl bych na to odpověď, o které se domnívám, že je pravdivá a která nám dává také naději. So, let's try to put together some of the things that we were just talking about. Takže nějak shrnout některé z těch věcí, o kterých jsem mluvil. There is this part of me that is immaterial. Je část mě, která je nehmotná. I need that to be able to interact with other things that are not material. Potřebuji tu nehmotnou část, abych mohl interagovat s věcmi, které jsou také nemateriální. I want to talk about dogs for a second. Na chvilku bych chtěl mluvit o psech. I love dogs. Mám rád psy. I've been around dogs all my life. I've raised dogs. Byl jsem kolem psů celý svůj život, také jsem měl nějaké psy. I miss my dog right now. Teďka postrádám se o psa. I saw a dog in a coffee shop today and I wanted to take it home with me. Viděl jsem dneska v nějaký kavárně psa a chtěl jsem se ho vzít domů. I know dogs, I know how to train dogs. Znám psy, vím, jak je trénovat. Dogs are not as complicated as people would like to imagine. Psy nejsou tak komplikovaní, jak si někteří lidé představují. People sit and they'll look at their dog and they think, oh, I bet I know what he's thinking. Někteří lidé se podívají na svého psa a říkají si, vím, co si myslí ten můj pes. I would like to know what he... No, I think that I do know what he's thinking. Já si myslím, že vím, co si ten pes myslí. And I think, well, I don't know what he's thinking, but I know it's one of three things.
Aha, já teda nevím, co si pes myslí, ale vím, že by to mohly být jedna ze 3 věcí. There's 3 different things that dogs think about. Protože jsou 3 různé věci, o kterých přemýšlí psy. There's something more to us than that can interact with concepts like eternity or even love. Člověk je něco víc než ten pes třeba, protože člověk může interagovat s takovými myšlenkami, jako je věčnost. I wish I had videoed the dog today. It was a white German shepherd. It was beautiful. Přál bych si, abych si natočil na video dneska toho psa, co jsem viděl, byl to nějaký bílý ovčák, byl moc hezký. It was sitting looking up into the eyes of this young girl. Seděl a díval se do očí nějaké mladé dívky. And the girl was so happy she was about to cry. A ta dívka byla tak šťastná, že se téměř rozplakala. She knew the dog loved her. Věděla, že pes ji miluje. And then in the other part of the coffee house, someone took out a dog treat. A na druhém konci ty kavárny někdo měl nějakou psí sušenku. And the dog was gone. A jakmile vytáhl tu psí sušenku, tak pes byl pryč za tou sušenkou. There's part of us that interacts with these higher concepts, these eternal concepts. Takže část člověka, nebo je část nás, která se zabývá nebo interaguje s těmi vyššími myšlenkami, jako věčnost třeba. What the relationship is between these 2 parts of me is the complicated. Jaký je vztah mezi těmi 2 částmi, které mě tvoří, mezi tělem a mezi duší? Tak to je komplikovaná otázka. I was on a university campus a few years ago. Před několika lety jsem byl na univerzitě. There was a very well-known doctor who was there that specialized in brain function. Byl tam nějaký známý doktor, asi lékař, který se zabýval funkcí mozku. And he said fairly loudly, the interaction between the body and the soul is something I've been thinking about a lot. On říkal, že ta interakce mezi tělem a mezi duší je něco, nad čím hodně přemýšlel. And suddenly there's a huge crowd around him. A najednou kolem něj byl takový obrovský zástup lidí. Because he's not only a Christian, but he's well known in his field as a researcher and a doctor. Aha, protože on není jenom křesťan, ale taky je velice znám ve svém oboru jako lékař i jako výzkumník. And someone said, well, doctor, tell us the answer. Tell us the what? Tell us the answer. Aha, takže nějaký člověk tam chtěl po něm odpověď. He said, I didn't say I had any answers. He said, I had questions. A ten lékař řekl, že on neřekl, že má odpovědi, ale že má otázky. There are lots of theories out there about what the interaction looks like. Je hodně teorií o tom, jak vypadá interakce mezi lidským tělem a mezi duší. But the information there is pretty limited. Ale informace na toto téma je velice omezená. I think we can conclude, I believe we can already conclude that there is some part of me other than the material, other than the physical body. Já si myslím, že už můžeme učinit závěr, že člověk má nemateriální část, která je odlišná od jeho fyzického těla. I'm going to continue to argue that they're distinct, but they're part of one. They're distinct, but they're part of one. Yeah. Ty 2 části člověka, tělo a duše jsou odlišné, ale jsou součástí jsou součástí jako jednoho člověka. And that the interrelationship between the 2 is necessary for full functionality. A vlastně jejich vztah je nutný proto, aby ten člověk mohl plně fungovat jako člověk, jako lidská bytost. A lot of thinkers, including Christian thinkers like Thomas Aquinas, mnozí myslitelé, včetně křesťanských myslitelů, jako byl Tomáš Akvinský. I'm sorry, I'm slipping back into the philosophers, but it's just for a second. Aha, že se opět vracím k filozofům, ale bude to jenom na okamžik. We're very much influenced by Plato's concept of the form. Tak tito filozofové byli velice ovlivnění platonovskou filozofii forem. And that the soul is the form of the body that actualizes it. Aha, že vlastně duše je formou těla a že ta vlastně duše, to tělo nějakým způsobem, by actualizing you mean that it gives it some meaning? Or a reality. Že vlastně ta duše
činí toho člověka reálným. Let me illustrate the idea of the form, and maybe that will help. Dám nějaký příklad k té myšlence těch forem. Let's imagine for a moment that I'm a painter. Představme si na okamžik, že jsem malíř. I don't mean painting a wall, I can actually do that. Nemám na mysli, jako, že bych maloval zdi, jako malíř zdí, to ne, to bych dokázal. But truly an artist. Ale že bych byl nějaký umělec, malíř. And I have in my mind, I have this amazing picture that I'm gonna do. A že mám ve svém mysli nějaký nádherný obraz, který bych chtěl namalovat. That is both the idea and the ideal. Tohle je to jednak myšlenka a jednak je to ideál. That's it, that's perfect. To je ono, to je něco dokonalého. And I use that to try to create the material expression of it. A já se pokusím podle ty představy, co mám v mysli, vytvořit materiální obraz, jako výraz toho. I'm trying to bring that idea and that ideal into reality, into physical reality. Pokusím se přivést tu ideu a ten ideál toho obrazu do fyzické reality. The two are different, but they're surely connected. Ty dvě věci jsou od sebe odlišné, ten ideál a ten namalovaný obraz, ale jsou nějak spojeny. And in a sense, the ideal was more real than the physical part. A v určitém smyslu ten ideál, který je v mysli, tak byl dokonalejší než ten fyzický obraz. Let me use IKEA to illustrate that. You're going to use IKEA? Mm-hmm. Takže použiju IKEA, abych dal nějaký příklad. I can see the box from IKEA. Takže vidím nějakou krabici z IKEA. And in my mind I have the picture of what it's supposed to look like when it's finished. A ve své mysli mám nějakou představu, jak má ten produkt vypadat, když je složený dohromady. Now maybe it looks exactly like that when it's finished. Možná, že bude vypadat přesně tak, jak si to představuju. But more likely there's about 2 screws and 1 washer left over. Ale pravděpodobně tam třeba bude scházet nějaký šroubek nebo nějaká podložka, nějaký těsnění. What I put together is not as perfect as the ideal that existed. To, co složím dohromady z těch dílů, nebude tak perfektní jako ten ideál, který existuje někde. Existuje. Now let's try to bring this into the biblical concept. Takže já se pokusím tohle přenést do biblického konceptu, biblické myšlenky. There are basically 3 different ideas that theologians have proposed over the last 2000 years. Tak jsou tak 3 různé myšlenky, které filozofové navrhli v posledních 2000 letech. We're not going back to the Old Testament, not because I don't like the Old Testament, but we're just not doing that today. Nepůjdeme teď do starého zákona, ne že bych neměl rád starý zákon, ale prostě dneska tomu nebudeme věnovat čas, starému zákonu. We're going to talk about the last 2000 years. Budeme mluvit o posledních 2000 letech. But not in much detail, don't worry. Ale ne ve velkém detailu, takže se neobáváte. 3 main ideas. Takže 3 základní myšlenky. One of them is the monism. Jedna z nich je monismus. That's real simple. Je velice jednoduchá. The sum total of me is 106 kilos. Takže veškerá suma, vše, co jsem já, to je těch 106 kg. There's nothing more to me than the physical body that I have. Že není nic víc, než to fyzické tělo, které mám. Everything about me can be explained by something that's happening in my body. Všechno, co se mě týká, může být vysvětleno něčím, co se děje v mém těle. I want to say this, the initial reaction to most believers to this idea is, oh no, that's terrible. Initial reaction. Yeah. Takže taková prvotní reakce většině věřících na tuto myšlenku je, že to je jako něco hrozného. And I don't believe this is true. Já nevěřím tomu, že to je pravda. But it's also possible, and there are believers who take this position. Ale je možné, a jsou někteří věřící, kteří tomu věří nebo zastávají tuto myšlenku. Because they believe that the resurrection can happen even if there's nothing more to me than the material part.
Protože oni věří v to, že vzkříšení může nastat i situace, kdyby nebylo nic víc než fyzické tělo. Another idea is that there are three parts to me. Další myšlenka je, že člověk se skládá ze 3 částí. There's my body, my soul, and my spirit. Je to tělo, duch a duše. Now, where would anybody get an idea like that? Odkud by někdo nabral takovouto myšlenku? Well, here are a couple of passages that would be used to argue that. Máme několik pasážek v Biblii, které můžeme použít, abychom to argumentovali, tuto myšlenku. Maybe we can take just a minute and a few seconds and read these. Takže v 1. Tesalonickým kapitola 5 až 23. Sám Bůh pokoje, kež vás celé posvětí a zachová vašeho ducha, duši i tělo, zcela bez úhony, až do příchodu našeho Pána Ježíše Krista. A dopis Židům, kapitola 4, verš 12. Boží slovo je živé, mocné a ostřejší než každý dvojsečný meč. Proniká až k rozhraní duše a ducha, až do morku a kloubu, až do srdce, kde zkoumá jeho myšlenky a úmysly. So there you have it, three parts. Takže tady se mluví o 3 částech člověka. You've got the dukkha, the dusha, Je tam and duch, the cello. duše, tělo. Three parts. 3 části. Is that possible? Je to možné? It's possible. Je to možné. That's not the most, what seems to me to be the most normal reading of the text. I'm sorry. I don't believe that's the most normal reading of the text. It's possible for men to have spirit, soul and body. Yeah, that's what Paul is saying here, You but I don't don't think think that's what Paul's he's saying. Aha, takže ano, je to možné, samozřejmě, aby člověk měl ty 3 části, ale nemyslím si přesně, že tohle říká, nemyslím si, že Pavel přesně tohle říká v tom verši. I think Paul is saying what you do with every bit of you. Já si myslím, že co říká Pavel je, že to, co děláš, tak dělej jako naplno, celý. Let's hold on to that and look at the Hebrews 4 text for a minute. Podívejme se na chvilku do toho textu Židům 4:12. Yes. The word of God is so sharp that it can divide the soul and spirit. Boží slovo je tak živé, tak ostré, že dokáže oddělit ducha a duši. Like the possibility of separating the joints from the marrow. Podobně jako teď se mluví, že lze oddělit morek a klouby. But part of the joint is the marrow. Ale část těch kloubů je morek. His physical example that he's using here is something where it's two that are one, part of one. Ten fyzický příklad, který tady používá v tom verši, 2, teda morku a kloubu, je něco, co tvoří jeden celek. Again, it's possible, but I don't believe this is the most natural reading of it. A opět je možné, je to možné, je to vysvětlení možné, že vlastně člověk má ducha, duše a tělo, ale nemyslím si, že zrovna tenhle verš se tím zabývá, touhle otázkou. I could say, no, I don't believe in 3 parts, I believe in 4 parts. Já můžu říct, že já nevěřím, že člověk má jenom 3 části, můžu říct, že se domnívám, že má 4. Why? Proč? Well, Luke 10:27. Lukáš 10:27 odpověděl, miluj Hospodina svého Boha celým svým srdcem, celou svou duší, ze vší své síly a celou svou myslí a miluj svého bližního jako sám sebe. There's 4 parts there. To jsou 4 části. And it's not just the same 3 parts with one added in. A nejsou to stejné 3 části plus jedna navíc. What's he saying? Is he saying we're really made up of 4 parts? Co tady říká? Že se skládáme ze 4 části? No, he's saying with every bit of me. On tady učí, že vlastně máme milovat Boha jako celek, jako celkem, jako vším. The other challenge is that if you look at the usages in the New Testament of suke and pneuma, takže další nějaké výzvy, když se zabýváme řeckými slovy, které jsou v Novém zákoně, there's no clear distinction that shows, oh, this one always means this and this one always means řecká that. slova, která se používají pro slovo duše a duch, tak nemáte tam vždycky úplně jasně stanoveno, že tady tohle je duše a tady tohle je duch, že oni se používají prostě zaměnitelně. And then if you look at a text like Luke chapter 1, verse 46 and 47, a když se podíváte třeba do textu jako Lukáš kapitola 1, ve 46 a 47, through the eyes of someone who understands Hebrew parallelism, skrze oči někoho, kdo chápe židovský paralelismus v literatuře, it's
seems pretty clear that dusha and duk are different words for the same thing here. Aha, takže je jasné, že duše, it's clear that duch and duše are different They're words, parallel. Yeah, but they're parallel. Yeah, they're parallel. Že tady jsou sice dvě různá slova použitá v těchto verších, duše a duch, ale že jsou to paralelizmy, že říkají stejnou věc. But there is another view that since the 4th century most believers have adopted. A pak ještě další nějaký prostě pohled, myšlenka, kterou akceptovala většina věřících od toho 1. století dál. And full disclosure, this is the one that I believe is more likely to be true. A je to i ten, kterému věřím já, nebo který se domnívám já, že je správný, pravdivý. Is that there's basically two parts of me. Je, že vlastně jsou v zásadě dvě části mě jako člověka. There's the material part and there's the immaterial part. Materiální část a nehmotná část. There's my 106 kilos, but then there's something else. Je mých 106 kg a pak ještě něco dalšího. There's that something else that's able to think about and grasp these great thoughts and make moral, well, I don't want to say I have great thoughts. That lets me think about the great thoughts. Takže něco nehmotného, něco ze mě nehmotného, co dokáže přemýšlet o nějakých nehmotných velkých myšlenkách. That lets me make moral decisions. Něco, co mi umožňuje, abych činil morální rozhodnutí. That part of me that, according to Genesis 1:26, is made in the image of God. Je to část mě, která podle první knihy Možíšovi stvořena, kapitola 26, stvořena podle obrazu Božího. And that the me is a combination of these two parts. A že člověk je kombinací těchto dvou částí, hmotná a nehmotné. And I think there's a biblical basis for this. A myslím si, že proto je také biblický základ. We're not going to spend a lot of time trying to exegete these passages, but I do want to look at them briefly. Podívám se jenom krátce na nějaké pasáže z Nového zákona, 2. Korinským 4:16. Proto se nezdáváme, ačkoliv totiž navenek podléháme zkáze, uvnitř se obnovujeme den co den. 1. Korinským 5:5. Tehdy dotyčného vydejte satanovi k záhubě těla, aby jeho duch byl spasen v Pánu v den. Matouš 10:28. Nebojte se těch, kdo zabíjí tělo, ale duši zabít nemohou. Raději se bojte toho, který může duši i tělo zahubit v pekle. So it seems like here that all of these passages are examples of saying there's two different parts of it. Zdá se, že všechny tyto pasáže jsou příkladem veršů Bibli, které říkají, že člověk má dvě části. 2 Corinthians 4:16, I can relate to the fact that my outer man is wasting away. Já se můžu stotožnit s 2. Korinským 4:16, že navenek to tělo vlastně podléhá zkáze. But there's a part of me that's not, and it's that inner man. Ale že část mě, která té zkáze nepodléhá, to je ten vnitřní člověk. When Paul was writing to the church in Corinth about a person who was living in a very evil way. Když apoštol Pavel psal k křesťanům, církvi do Korintu, ohledně člověka, který byl v té církvi a který žil nemorálním způsobem, he talks about the destruction of the flesh so that the spirit could be saved. Tak on tam píše o tom, že mají ho vydat satanovi k záhubě těla, aby duch byl spasen. Jesus seems to express this same dualism in Matthew when he talks about the body and the soul. A zdá se, že i Ježíš vyjadřuje stejný dualismus v Matouši kapitole 10:28, když mluví o těle a duši. There's one that can kill just my body and there's one that can destroy my body and soul. Že člověk může zabít tělo, ale Bůh může zničit tělo i duši. So how would this all come together to go back to answer the question that we started out with? Takže jak tohle všechno vlastně nám může pomoci odpovědět na otázku, kterou jsme začali? The God created me to have two parts. Bůh mě stvořil, takže mám dvě části. We can call it whatever you want to, the physical part, the spiritual part. Můžete to nazvat, jak chcete, materiální část, nemateriální část. But I'm designed to the combination of those together to be me. Ale člověk je stvořen tak, aby kombinací, člověk je stvořen jako jednota těchto dvou částí. The body without the spiritual part is not actualized, it's not animated, it's not alive. Tělo bez ducha není živé.
But the spiritual part of me, apart from the material part of me, is not able to, it's incomplete as well. It's not able to react to the reality around me. Ale moje duchovní část bez těla zase taky není kompletní, protože nemůže vlastně bez těla reagovat s tím, nemůže interagovat s tímto světem. Physical death occurs when those two are separated. Fyzická smrt nastává, když duše a tělo jsou od sebe oddělení. I do believe from the Bible that this incomplete situation is also a temporary situation. A z Bible se domnívám, že tato nekompletní situace, když je tělo a duch jsou od sebe oddělený, že to je jenom dočasné. And the way God solves that is with resurrection. A způsob, jakým to Bůh řeší, je prostřednictvím vzkříšení z mrtvých. Now this gets us into the questions of, well, what is this condition of that spiritual part of me before the resurrection? A to mě přivádí k otázce, teda jaký je stav mé duchovní části před tím vzkříšením. I will share my thoughts from the Bible. Já se podělím o své myšlenky z Bible. And if you want to disagree with those and expect a fight, you're going to be disappointed. A jestliže se mnou nesouhlasí, tak já s vámi kvůli tomu bojovat nebudu. These are complicated things, and I'm suggesting what I think is the most likely explanation. Komplikované věci a to, co navrhuji, mi připadá jako nejpravděpodobnější odpověď. And life is not simplified by the fact somehow I lost a slide. Takže we're good. It's fine. Different explanations have been given for this. Takže tady jsou různé vysvětlení, co se děje s člověkem po smrti. That is because it is very often in the Bible that someone that's dead is described as being asleep. A je to kvůli tomu, jedno z nich je spánek duše, to je kvůli tomu, že v Bibli často člověk, který zemřel, je popsán tím způsobem, že spí. The conclusion of some really smart people is that means that there's no consciousness for the spiritual part of me when it's separated from the body. Takže závěr některých chytrých lidí je, že člověk nemá vědomí po té, co zemře, že nemá vědomí. Obviously that's taking the idea of sleep metaphorically. Takže to znamená, že oni berou tu myšlenku spánku metaforicky. You can't wake if somebody is asleep, you can wake them up. If they're dead, you can't. Jestliže někdo spí, tak ho můžete probudit, ale jestliže někdo mrtev, tak ho nemůžete probudit. People try sometimes. I když to někteří lidé někdy zkoušeli. I know that from having been a firefighter. Já to vím z toho důvodu, že jsem také několik let pracoval jako požárník. My husband's asleep and I can't wake him up. Nějaká paní říkala, že manžel spí a nemůže ho probudit. Sorry, ma'am, he's not asleep, he's dead. Ne, on nespal, on byl mrtev. There's a difference between the two. Je rozdíl mezi spánkem a mezi smrtí. It also raises questions like, does time exist for the spiritual part of me outside of the physical world? To opět nás přivádí na nějaké otázky, jestli existuje čas pro duši mimo tělo. I don't know, obviously. To nevím, nebyl jsem tam, takže to nevím. But it does raise the question, if my spiritual part of me is where my intellect is, why I could not be conscious, separate from my body. Why would it be impossible for me to be conscious? Ale zase to vyvstává otázku, že pokud můj intelekt je vlastně součástí té duchovní části, která je oddělena od těla, tak proč bych nemohl být při vědomí? There are a number of verses that suggest that there might be some consciousness. Takže jsou nějaké verše v Bibli, ze kterých vyplývá, že by mohlo existovat vědomí po smrti. I will very briefly mention just two different texts. Zmíním dva texty krátce. One is in a teaching of Jesus where he described two men that died. A jedno je v učení Ježíše, který popsal dva lidi, kteří zemřeli. Luke chapter 16. Lukáš kapitola 16. Generally understood to have been a parable. Obecně je to chápáno tak, že se jedná o podobenství. But if it is a parable, it's unique in a few different ways. Ale jestliže to podobenství, pak je unikátní, jedinečné v nějakých ohledech. In the teaching of Jesus, he describes these men as having some level of consciousness. Takže v tom učení Ježíše on popisuje ty dva muže po jejich smrti, takže mají nějakou úroveň vědomí.
if this is a parable, jestliže to podobenství, it seems a little bit strange for Jesus to have used something that's absolutely false and irrelevant to try to make a point. jestli to podobenství, tak je divné, že by Ježíš použil něco, co je falešné a pro nás nemůže platit, aby zdůraznil nějakou myšlenku. And one of the significant things in the story seems to be that there is some awareness of other situation. Jedna vlastně z důležitých nebo podstatných myšlenek v tom příběhu je, že ti dva mrtví po smrti si byli vědomi toho, co se děje. The second is when Jesus is hanging on the cross and he says to one of the thieves, "Today you will be with me in paradise." Ten druhý text je vlastně, když Ježíš byl na kříži a promluvil s dalším člověkem, který byl ukřižován vedle něj a řekl mu, že dnes budeš se mnou v ráji. Now it doesn't prove that the thief was going to know he was in paradise. It doesn't prove that The thief would know that he was in paradise, that he would be aware of the fact that he was in paradise. Takže to neprokazuje to, že ten zloděj, kterému to Ježíš řekl, že by věděl, že bude v ráji. It seems kind of pointless if he wasn't going to be aware of the fact that he was in paradise. Takže jinak, že pokud by mu to řekl a nebyla by to pravda, tak by to bylo divné. So during that time, I would suggest that there is an imperfect existence as part of me is separate from the rest. Takže, co bych chtěl ale říct, že v té době, kdy vlastně je duše oddělena od těla, tak ta existence člověka je nedokonalá. That temporary existence is experienced as either a reward or punishment. Je to nějaká dočasná existence, která může být v podobě odměny anebo trestu. But because I am incomplete, that experience is incomplete. Ale protože i já nejsem kompletní po té smrti, tak i ta zkušenost není kompletní, úplná. And that we are awaiting the resurrection and the judgment. A že člověk vlastně po smrti očekává na vzkříšení a na soud. I want to suggest what I think is one of the most helpful things to do in trying to wrestle with this. Aha, tak chtěl bych navrhnout nějakou myšlenku, která by nám mohla pomoct, když vlastně zápasíme s takovýmito otázkami. I grew up attending a Christian church. Já jsem vyrostl, nebo když jsem vyrůstal, tak jsem navštěvoval křesťanskou církev. And preachers love to preach sermons on this. A kazatel, kterou jsem poslouchal, velice rád kázal na toto téma. And they all, of course, they didn't have this, but they all had something they could draw on. Samozřejmě neměli PowerPoint, ale měli nějakou tabuli, na kterou by mohli malovat. They would start out by drawing the earth in the middle. Začali tím, že namalují uprostřed zemi. Heaven's up there. Nahoře je nebe. Because everybody knows heaven's up. Protože všichni vědí, že nebe je nahoře. Hell's down here. A dole je peklo. Because everybody knows hell's down. Protože všichni vědí, že peklo je dole. And then you've got to put this place called Hades somewhere. A pak musíte ještě tam někam umístit místo, které se nazývá Hades. So they would usually put Hades off to the side. Takže oni, což je říše zemřelých, takže oni obvykle ten Hades dali někam na stranu. Then they would divide Hades into two parts. Pak ten Hades rozdělili na dvě části. And they would put some big gap in between the two of them. A mezi ty dvě části dali nějakou prostě jako propast. And they would say, okay, you live here. Takže mi říkají, ty žiješ tady. When you die, you go over here. Když zemřeš, jdeš sem. And then at the resurrection, you either go up or you go down. A pak při vzkříšení jdeš buď to nahoru, anebo dolů. It's not only not very biblical, it's not very helpful. Není to ani biblické, ani moc nápomocné. This discussion is not about points on a map. Tato diskuse není o nějakých myšlenkách na mapě. It's about the status in which we live. Ale je to o stavu, v jakém žijeme. This sermon would be preached and someone would say, well, but Paul said if I depart, I'll go be with Jesus and Jesus is in heaven. Takže když takové kázání bylo kázán, tak někdo třeba mohl říct, ale Pavel přece napsal, že když zemře, tak bude s Ježíšem a Ježíš je přece v nebi. It's not about being up there, down there, over there. Není to, jestli člověk bude nahoře, dole nebo někde jinde. When I die, my spiritual part can be with Jesus, but it will be a limited and an incomplete experience. Když zemřu, tak moje duchovní část může být s Ježíšem, ale bude to nějaká neúplná zkušenost a dočasná. And that will be true until he comes back and my body is raised. A to bude platit do té doby, až Ježíš přijde opět a já budu vzkříšen. Not a body like this one.
Ne v takovém těle, jako je toto, thankfully, naštěstí, but a body that has some continuity, some connection with my physical body. ale bude to nějaké tělo, které má nějakou kontinuitu, nějakou spojitost s mým bývalým fyzickým tělem, But one that's suitable for eternity. ale bude to tělo, které bude vhodné pro věčnost, pro Now, věčný život. the simple part of this, Jednoduchá část. is there something left after this? Is there something more to come? Is there something left? Yeah, is there something left after this life? Is there more to come? Takže otázka je něco, co bude po tomto životě, něco dalšího ještě má přijít? 1 Corinthians 15 would answer that 1. question. Korinským kapitola 15, verš 3. Předal jsem vám to hlavní, co jsem sám přijal. Kristus zemřel za naše hříchy podle písem, ve 4 byl pohřben a 3. den byl vzkříšen podle písem. Jesus died and was buried. Ježíš zemřel a byl pohřben. He experienced what we've been talking about, this separation. On zakusil to, o čem jsme mluvili, to oddělení ducha těla, duše těla. And according to the text, more than 500 people saw that and are able to give testimony for it. A podle biblického textu víc než 500 lidí vidělo vzkříšeného Krista a mohli o tom podat svědectví. It's not really our purpose tonight to evaluate their testimony. Dneska účelem této přednášky není nějakým způsobem hodnotit jejich svědectví. I would say some of the smartest people and best legal minds to ever live have done that. Můžu říct, že velice chytří lidé, kteří žili na západě, tak se už tohle udělali, už vyhodnotili nějakým způsobem jejich svědectví. And they have come to the conclusion that the evidence that Jesus really was raised from the dead is overwhelming. A došli k závěru, že důkazy o tom, že Ježíš vstal z mrtvých, že jsou obrovské. And that's the point Paul's making here. A to je ta myšlenka, kterou Pavel tady zdůrazňuje. More than 500 people saw him and I saw him. Víc než 5 lidí viděl vzkříšeného Krista a Pavel ho taky viděl vzkříšeného. I who hated him and was glad he was dead. Pavel, který nenáviděl Krista a byl rád, že zemřel. I who was absolutely sure that he was finished when he went in the tomb. Pavel, který si byl jist tím, že to byl konec Ježíše, jak ho pohřbili. Paul said, I saw him. Pavel říká, že on ho viděl vzkříšeného. And so consequently, if we can read these 3 verses. Takže v důsledku toho, když si přečteme tyto 3 verše, 1. Korinským 15, 20 až 22, Kristus ale byl vzkříšen jakožto první ze všech zesnulých. Jako skrze člověka přišla smrt, tak skrze člověka přišlo zmrtvých stání. Jako v Adamovi všichni umírají, tak v Kristu všichni ožijí. Why do I believe that there's something left after this life? Proč se domnívám, že něco je po tomto životě? Because Jesus wasn't just raised for the dead for himself. He was raised from the dead as the guarantee and the proof that we can be too. Protože Ježíš nebyl vzkříšen ze smrti jenom kvůli sobě, ale on byl vzkříšen ze smrti jako garance, jako důkaz, že budeme také vzkříšeni. A wonderful, encouraging thought for the future of man. A to je báječná a povzbuzující myšlenka pro budoucnost člověka. I have a dear friend who lives in Vysočina. Mám dobrého přítele, který žije na Vysočině. And he told me that he went to his uncle's funeral there recently. A on řekl, že byl nedávno na pohřbu svého strýce. And he said that the person that was conducting the funeral did not believe in God. A on řekl, že člověk, který tam vedl ten pohřeb, že nevěřil ani Boha. And the message that he delivered was, wow, dying's bad. You better enjoy living because it's all over after that. Tak to, co on tam vlastně řekl, ten člověk, který tam promluvil na tom pohřbu, je, že vlastně smrt je hrozná a užijte si život, dokud můžete. You better enjoy living right now because pretty soon that's going to be you and it's all over. Že užijte si život teďka, jaký je, protože za chvilku budete v rakvi vy a to je konec. He said he repeated this until the point it was hard for him not to get up and say something. Aha, takže on to říkal znovu a znovu, až vlastně ten můj přítel to tam byl, tak už to bylo pro něj těžké, aby se nepostavil, aby tam něco neřekl. Now, I don't reject that because I don't want it to be true. Já to, you don't reject the resurrection? No, I don't reject his message just because I don't like it. Já neodmítám to, co řekl ten člověk na tom pohřbu, jenom kvůli tomu, že se mi to nelíbí. I reject it because I believe I have ample evidence to have another answer to this question. Aha, já to odmítám z toho důvodu, že se domnívám, že je dostatek důkazů
které podporují odpověď, že je něco po tomto životě. I believe that to the extent that I've built my life around it. Věřím to natolik, že jsem vlastně kolem toho vybudoval svůj život. I believe that to the extent that I believe I would die for it. A věřím tomu natolik, že se domnívám, že bych proto i zemřel. I even believe I could die with a smile because of the confidence that I have of what comes next. A věřím tomu, že bych mohl umřít i s úsměvem kvůli té důvěře, kterou mám v to budoucí vzkříšení. For God's people, an eternity with Him. Pro Boží, pro tu budoucnost, kterou má Boží lid, ve věčnosti s Bohem. All of me together. All of me together. The body and the spiritual part, the resurrected body and the soul together. Při vzkříšení vlastně vzkříšené tělo a duše budou zase sjednoceny. Enjoying the kind of existence that God designed humanity for when He created man. A bude vlastně vzkříšený člověk bude moci vlastně být nebo zažít tu realitu, kterou vlastně Bůh pro lidi připravil, duchovní realitu. Not just as the end of everything. Nebude to konec všech věcí. Not as me going back into some great pool of nothingness. Nebude to žádná nějaká prázdnota. And not even as me floating around on a cloud looking like a fat baby with wings. Nebude to jako nějaký ten tlustý andílek, který někde lítá v oblacích. But as God designed me, living in the presence of God in the city of God. Ale prostě člověk bude vzkříšen tak, jak vlastně zamyslel Bůh, aby mohl žít s Bohem, aby člověk mohl žít s Bohem v nějakém duchovním světě. Okay, glad we could do this. Any questions, thoughts, observations? Takže to je přednáška, kterou měl byl, a teďka, jestli jsou nějaké prostě otázky, nebo nějaké komentáře, nebo anybody want to fight? nebo jestli chce někdo s ním zápasit. Ano, Karle? Ježíš říkal vlastně, že pro ty, kteří budou s Bohem, připravuje mnoho příbytků v nebesích. Jesus said that for those who will be with